jsem ze školy. První den. It was crazy. I'm exhausted. Bolí mě hlava, musela jsem si vzít prášek. Ale život jde dál. Měla bych si tu uklidit, má strašný bordel. Let's go. Uklízený a mám mega chuť na kávu. Reálně I have the idea, že si asi zajdu do kavárny, ale víte co, jedna káva navíc prostě neuškodí. Let's go. Třeba ledy. Mám nějaký zbytek mléka, takže doufám, že to vystačí, ale snad by mělo. Nice. This one. I love this. To úplně zvláštní pocit se vrátit prostě po 2 měsících do toho stejného režimu. Ale mně se zdá, že prostě prázdniny utekly reálně takhle. Je to strašně divné vidět všechny spolužáky a vlastně úplně, že we can now spill the tea again. Se těším, až vypadnu na střední. Like, oh my god, high school dream is coming right to me and I'm fucking excited. Jdu na uměleckou, dávám přihlášky na uměleckou. Dám vlastně 2 přihlášky na tu školu, na kterou chci. Což je vlastně umělecká v jiném městě. V mém městě nejsou ty obory, na který bych jakoby chtěla jít, třeba jelikož chci na malbu. A malba momentálně není v mém městě jako obor. Takže si budu muset dát přihlášku někam jinam. A bude to asi jako malba a ilustrace, co si dám jako do toho jiného města. I'm fucking excited. A do kavárny půjdu asi okolo 2-3, uvažuji. Budu tam chtít asi strávit tak nějak 2 hodiny a třeba číst si nebo tak a prostě si tak příjemně den. Protože právě ve 4 hodiny si jdu vlastně jakoby dávat přihlášku nebo nějakou přihlášku na ty kurzy jakoby. Takže tam jdu s mámou. A chci to jako asi zkombit, že nebudu prostě, ať nejsem ve městě a pak jdu domů a pak jdu na ty kurzy a pak jdu zase domů, tak asi jakože si zajedu tak nějak do té kavárny, abych to vydala s těmi kurzama v jednom. Like that makes idea. Uvažuji, co budu momentálně dělat. Můžu si číst. Že mám rozlišené 3 knížky, jo? I'm gonna show you them. 3 knížky. Začala asi tou, kterou mám skoro co nejvíc dečtenou. Ten Official Blessing, tam mi reálně chybí nějakých 70 stran. Možná to přečtu teďka, protože si to nechci brát do kavárny. Pak máme Pýchu a předsudek. To jsem si teďka nedávno koupila, protože I'm in my Pride and Prejudice era. A já jsem tím úplně obses, reálně úplně... Teďka si rewatchuju film, reálně, včera jsem se rewatchla. A koupila jsem si konečně knížku, jsem z toho úplně happy. A mega se těším, až ji přečtu a chci si to vlastně vzít do kavárny a to je takové, že... Ona je to knížka na všechny roční období, ale rozhodla jsem si ji jakoby přečíst na podzim. A je to knížka, kterou si vlastně chci brát i do školy, do kaváren a tak. And I feel like I love this book, it's classic. A pak mám Trest a zločin od Fyodora Dostojevského, ale není to momentálně něco, co chci teďka číst, si to nechám nějaký přelom podzim a zimy. Takže momentálně tyhle 2 knížky chci přečíst. A mohla bych si momentálně v tom případě teďka číst tady tuhle. Guess, kdo po 6 stranách prokrastinuje. Me.
Projíždím momentálně různé online obchody a uvažuji, že se jako koupím nějaké oblečení, protože I have like summer thing right now. Mám oblečení, but just summer. A reálně nemám nic na podzim. A úplně reálně na Pinterestu mám prostě složku outfits a mám tam jakože autumn a mám tam věci, co si chci třeba koupit. Takže asi tam peněž mega cute věci. Momentálně si myslím, že furt pofrčí jakože Clorf prostě kabáty. A já je strašně chci. A taky si chci prostě koupit červené silonky. It's like, they're so cute, okay? A teď si chci koupit nějakou šálu, protože žádnou šálu nemám. To jsou věci momentálně, které si chci strašně tento podzim sehnat. Nejlepší to bude sehnat v sekáčích. Takže až budu mít prachy, jsem kind of broke momentálně. Takže až budu mít peníze, tak si zajdu do sekáče a nakoupím si svoji dream wardrobe. A teď nejspíš asi na nějaký zahře a takové věci si koupím, bo myslím si, že tam teďka budou mít též určitě jakož už různé podzimní kolekce a tak. Takže i tam nakoupím něco. Iconic. Já se snažím strašně jako udělat si už, že autumn Pinterest, jako aby to dalo takový, že autumn vibe, but it's still giving summer vibe. A jsem úplně, že prostě furt tam mám takový jakože víc summerové věci, but it's still cute, like I love my Pinterest. Kouknu na pýchu a předsudek, protože mám to tady rozdílené. Mám to okno, mám to rozdílené. A chybí mi zhruba hoďka a půl. This movie made me cry every fucking time. Oh my god. Oh my god. I can't explain, jak strašně moc miluju ten film. Jestli v životě káva budu mít vztah jako ohně, tak v životě nechci vztah. Anyway, I'm about to get ready. This is my fit check. So cute. Nakonec jdu s někým do té kavárny. Totální změna plánu, but I guess I'm okay with that. Cute fit check. It's cute, nothing special. Máme sraz za pár minut, takže se to budu snažit co nejrychleji odpravit. I guess, že to nějak půjde. Uvidím. Okay. Look at this cute bag. I thrifted it and it's so cute. Ona mi to odfoukla tu skladnici nebo... I'm exhausted. Like, doslova, já dneska odpadnu. Jak jsem říkala o těch kurzech, tak právě to je to, co byla podobné jak Zuška. Zavezla mě tam, čekali jsme prostě, že vyplníme přihlášku, buy it, půjdu tam někde jindy. Přišli jsme tam a paní byla strašně milá. Byla prostě příjemná a rovnou, že hej, jestli chceš
klidně tu zůstávám, prostě namaluji si tady prostě. Jsem dával video z toho, jak to pak vypadalo. Všichni tam byli strašně sweet. Takže tak. Opět po dnešku a mě opět všechna energie, kterou jsem v sobě doteď měla, úplně se rozplynula. Žádná už není. Já už se jenom nemůžu dočkat, ale zapnu nějaký film a usnu u toho, protože that's the only thing I need right now. A teď se budu muset najít jístka. Hodím si nějaký chalec, nevím ještě co. Něco basic, nebude to nic special, nemám na to energie, abych já za sebe dělala kuchařku. Půjdu se nažrat a půjdu spát. Spíš půjdu editovat to video, to bylo, co teďka natáčím, bo jako... Já se mi do toho nechci, but... Work is my priority. Takže jdu se nažrat. A jdu editovat. V tom případě je tohle pro dnešek vše. A já děkuji, že jste se podívali na mé video. Bye!